Nepojď, netoč nic. Paparazzi, vole. Jo, pojďme dál. Nejdem. Hop. Yeah! Jaký Krávo, hnusný. Či nejhorší, když jsi na čuráku. No, tam nedojdu. Meky! Mixer! Ne, nebyl. No, ty vlny jsou hnusný, vole. Netoč nic, ty vole. Mě umrznou koule. Jo, pojďme na to buká, ne? Já jdu na to buga. A tady je většinou odka, ne? Ale fakt, že když takhle jdu. Tak podívej na mě, To já největší jako. a Pojď to na nás.